No, investuji zde na místě. Pokud Vidím. střílej, je tamo, tamo, Jo, tamo. Tam vidím, je to do... easy shot celkem. Wait, what? Nok, ale v tom okně. Vůbec nevím, kolik se nadměřuje na takovou. Já taky ne, já jsem to vyhnul prostě. A, už vím, kolik se nadměřuje. Mě se tam na dně malou. Tak ty jo. To je jak Doufám, že daleko? jsi to klipnul. Můžu to takhle vypnout, to je tak 800. No právě. Cože? Tam na žlutýho jsem nokl. No já vím. Bruf? Vůbec je zprava, Vidím, teammate. vidím. To hitneš, pojď. Vůbec, já vůbec nevím, kolik nadměřuju zprávu. Kurně, já prošel s horizontem, já chci mít alespoň šanci to duje ten klip. Auto, Mirado. Vidím. Tady na nás. Tok, cože? Nice. Hej To tyjo, si tak děláš srandu, ne? tvoje klip je docela jako on fire. Taky Je ne to... flashable.